Takže to je tedy vlastně název. Já zrovna předešlu, že já hned ukážu vlastně knihu, ve kterém ten příspěvek vyšel v němčině, nebo teda ta studie vyšla v němčině. Jenom co chci předeslat, že vlastně takhle teď, jak to mám připraveno vlastně, nebo jak se to bude ukazovat na tom PowerPointu, tak to vlastně bylo připraveno pro historiky, pro jednu vlastně historickou konferenci. Ale já jsem ten PowerPoint využila, protože vzhledem k tomu, že tady srovnávám ty dvě knihy, toho Martina Polaka a Viktora Jerofejeva, tak tam je vlastně tak, bych řekla, výrazný a důležitý nějaký ten, já nevím, jestli můžu říct historický, ale možná ano, nebo obecný kontext. Že jsem se rozhodla ho vlastně tady ponechat. Nevím, do jaké míry bude ta přednáška opravdu literárně vědná, tedy přísně literárně teoreticky vědná, to si myslím, že bude méně. Třeba zbyde pak trošinku času, že bych se k některé věci vrátila podrobněji, ale uvidím. Tak to je vlastně kniha, ve které je asi, tahle ta studie má asi 50 strany, tedy v němčině, kontaminované krajiny v uvozovkách. My jsme si právě tento výraz vypůjčili od Martina Polaka, kterému je také kniha vlastně věnována a který byl účasten. Teď právě před 6 lety se konala konference. Ten můj příspěvek tam nebyl tehdy ještě prezentován. Já jsem nechtěla se původně toho projektu zúčastnit, ale kolega Hilbert, náš tehdejší stipendista, mě přemluvil. A já jsem tu knihu nakonec potom ve výsledku už jako doeditovala a dělala rejstřík. Asi rok jsem teda strávila pak už jenom s technickými úpravami. Ale chci říci, že v té knize jsou vlastně příspěvky. Až mě překvapilo, jak metrologicky jednotné vlastně téměř všechny vycházejí z Morice Čákyho a jeho konceptu centrální Evropy, teda kromě toho mého, tak, protože ten se nezabýval přímo střední Evropou. A jsou zde vlastně, nebo kolegové z Rakouska, z Německa a z Polska, někteří také z Česka, vlastně přispěli studiemi o literární reflexi vlastně této traumatické paměti s fokusem na střední Evropu. A velká část, což je poměrně cenné, je tam věnována právě polskému vztahu k holokaustu, který vlastně probíhal na polském území, což je velice politicky poměrně teda takové jako obtížné nebo velmi složité téma. Takže to si myslím, že to je v té knize docela cenné. Proč ty kontaminované krajiny, to myslím mám hned tady, ano. Půjčili jsme si tedy od Martina Polaka z jeho tedy kontaminovaných krajin. Dole já jsem, dneska už bych to neudělala, já dole jsem tady ocitovala toho Timothy Snydera a jeho Bloodlands, protože spousta literárních kritiků nebo vědců mu nějak podsunuje. Já jsem to vzala za své původně, že tady on se vlastně inspiroval právě Snyderem a těmi krvavými vlastně krvavými krajinami. A on to před asi rokem a půl byl u nás hostem v Praze a on tady toto jako popřel a řekl, že kontaminované krajiny jsou jeho vlastní, já tomu říkám chemická metafora, ale jeho vlastní výraz, vlastně pro krajinu, která skrývá masové hroby. A masové hroby obětí totalitních režimů, ať už je to konec druhé války, nebo teda to, co následovalo, teda komunistické režimy. A vlastně to, co pro něho je takové jako drásající a bolestivé, je to, že ta krajina je na první pohled krásná, jsou tam stromy a takové nějaké kopečky a prostě krásně vidět za obzor, remízky, ale když by se koplo do země, tak vlastně se objevují lidské ostatky a ta krajina, co je další věc u Polaka, vlastně nese vinu spolu s člověkem, jo, která, že mu pomáhá vlastně zakrývat tady tyhle ty zločiny režimů nebo teda jejich představitelů, přičemž teda některé ty hroby jsou natolik už jako prorostlé těmi stromy a kořeny, což platí třeba pro Kraslovinský. Vlastně to je ten obrázek, co byl vlastně na té knize, to je vlastně ono, ten kočevský rok, Goče, tam vlastně už ty hroby z velké části nelze vůbec jako ani lokalizovat pořádně, ani na to, že teda vlastně ty lidi z nich vyzvednout. Přičemž to jsou ještě teda zaniklé vesnice německé nebo těch Goče, Hebrn. Takže to je kontaminovaná krajina, ve které vlastně jako archeolog potom postupuje spisovatel, literární vědec a vlastně snaží se odkrývat a nacházet vlastně ta traumata.
Takže ta moje přednáška o tom bude trochu méně. Já jsem Martin Polak, tady to je starší fotka z roku 11, je, myslím si, jedno z takových nejváženějších rakouských dokumentaristů, esejistů a lidí, kteří vlastně se zasazují o spravedlivou demokratickou společnost a hlavně o to, aby se teda vyrovnala společnost se svou minulostí. Sám právě Martin Polak má, nebo to trauma prožil sám na sobě, protože jeho biologický otec Gerhard Bast vlastně byl SS-man a po něm zůstalo spousta teda těch masových hrobů i na Slovensku mimo jiné, kdy teda byl zodpovědný za vlastně střílení popravy vlastně židovského obyvatelstva za poměrně opravdu strašné věci. A Martin Polak, která byl vychován vlastně teda, sice teda v rodině podobně smýšlející, ale vlastně Hans Polak se jmenoval jeho otec. No a když vlastně on tak toto všechno zjistil, kdo jeho otec byl a jaká byla ta jeho rodina, tak vlastně to u něho se rovnalo jakémusi prozření a vlastně dal se na dráhu, řekněme, zcela samozřejmě opačnou a je jedno z těch, kteří myslím hodně posunuli dopředu tady ten proces vyrovnání se s minulostí v Rakousku. Ale není sám, to je potom pro srovnání s tou druhou knihou velmi, velmi důležité. No v současnosti myslím, že to trauma ho dostihlo i tím tady velkými zdravotními potížemi, ale velmi, velmi statečně bojuje a já teda osobně dvakrát jsem se s ním setkala a musím říct, že to byl vždycky jako pro mě velký, velký zážitek a považuji ho za opravdu za mimořádného člověka. No, Viktor Jerofejev, tak je v něčem případ podobný a v něčem jiný. Já jsem to tady tahala všecko z německých zdrojů. Tak samozřejmě známý nebo téměř kultovní autor doby teda ještě undergroundu a potom vlastně těch 90. let. No a ten byl zase synem, nebo je synem teda vysokého stalinského úředníka, který tedy snad nemá na rukou krev, na rozdíl od teda Gerharda Basta, nicméně zodpovědnost za ten režim pochopitelně nese také. No a v knize, v knihách vlastně, kterými já jsem se zabývala, vlastně potom srovnávám koncepci těch otců, vlastně zločinců v uvozovkách nebo bez uvozovek, jak je vlastně vidí jejich synové a co z toho vlastně vyvozují ve vztahu ke společnosti. Čili to je tedy kniha Martina Polaka Mrtvý v bunkru, zpráva o mém otci. Je z roku 2004, stejně jako tady Charoši Stalin Viktora Jerofejeva. Vlastně obě dvě jsou to knihy o otcích, proto já si myslím, že Stalin přesně, že ten má vlastně, že to je substituce právě za toho otce, tatíček Stalin, otec Stalin. To si myslím, že je to velmi jako vhodně zvolená obálka ve vztahu k tomu, co chce vlastně, nebo co chtěl Jerofejev tou knihou říct. Kdybych měla ještě trošinku předeslat, tak, nebo ještě vrátím Stalina, jednu velice důležitou věc, tak ty knihy jsou sice velmi podobné, jak už jsem říkala, ale ve výsledku, já už možná předejmu teda jedno z těch, že on to není zase žádná velká, velká novina, zatímco vlastně v té rakouské, nebo řekněme i německé a tak dále společnosti, se vlastně to vyrovnání s tím dědictvím otců nějakým způsobem děje a ta generace těch synů se od nich distancuje, tak vidíme vlastně, že v Rusku je to věc velmi, velmi ojedinělá. A jakkoliv sám je to kniha, já si myslím, že téměř jediná, která se takto otevřeně vlastně vyrovnává s neblahým stalinským dědictvím, když nepočítám knihy třeba těch ne, vlastně etnicky neruských autorů, tam to samozřejmě také leckde máme. Nevím, možná existuje něco jiného, ale pokud tak ještě další knihy, tak bych řekla, tak na jedné ruce spočteme. Takže je to nesmírně kritická kniha, úžasná kniha, nicméně, jak říkám, znovu předesílám, co se týče pocitu viny nebo něčeho podobného, tak tady vlastně u Jerofejeva vlastně o vině mluvit nemůžeme, protože tak, jak vlastně sám Jerofejev to podává, tak stalinismus je něco ještě mnohem horšího než fašismus. Tak vlastně, jak se ty knihy dají číst? Samozřejmě obě dvě jsou to fiktivní umělecké texty, tam u Jerofejeva pochopitelně je velmi jako ještě výrazná složka fiktivní, ať už tím, jak ten text on, řekněme, sám pochopitelně buduje, tím, že tam přidává opravdu kvázi pasáže, nebo tedy ze své kvázi autobiografie, což se týká, to jsou ty jeho oblíbené různé erotické pasáže a zážitky
údajné, teda samozřejmě fiktivní, s paní učitelkou někdy ve čtvrté třídě a já nevím, co všechno ostatní, a s babičkou a s Molotovovem. Co jsou tu typické postupy vlastně, jak pro Jerofejeva, tak pro Novou vlnu, k těm já teda nějak se vracet nebudu. I jinak je to text, bych řekla, tady samozřejmě umělecký, ale na druhou stranu částečně ho můžeme číst jako dokumentární literaturu a je to taková, bych řekla, autobiografie až kvazi autobiografie. U Martina Polaka je ten text mnohem víc dokumentární, ale co ty knihy vlastně spojuje, tak to jsou esejistické úvahy, úvahy o sobě samotném, úvahy o vztahu k otcům, generační úvahy, úvahy o společnosti. Takže v tom vlastně tyhle ty esejistické nebo reflexivní pasáže jsou velmi, velmi podobné, mimo jiné. Jinak, co se týče vlastně žánru, tak i Martin Polak, nám by se to možná na první pohled nezdálo, ale o něm vlastně on je zcela jako vážně pojednáván opravdu v rámci tedy krásné literatury, protože on nepíše čistou dokumentaristiku a jim se zabývají ponejvíce tedy rakouští germanisté a polští germanisté, protože Polsko je vlastně byla, nebo je taková jeho srdeční záležitost. A tam ho vlastně kladou od postmoderny po její překonání do realismu. Takže všecko možné je o tom spousta, podobně teda jako Karla Markuse Gause, což je taková dvojka, skoro bych řekla, já jsem ji srovnávala zase v jiné studii. A takže jako je brán opravdu za tedy autora krásné literatury. No, základní otázky, které jsou velmi podobné v obou knihách. Otec jako trauma. Totalitní politický systém, který vlastně skrze ty otce, ty děti nějakým způsobem traumatizuje. To, co už jsem naznačila, zodpovědnost jedince za občanskou společnost. Čím jsem se dále vlastně, a co tady nemohu, v té studii zabývala, tak to je stav paměťových studií v německy mluvících zemích a v Rusku. Tak je jasné, že vlastně v německy mluvících zemích prakticky od sporu historiků a tak dále, není to téma tabuizované, myslím samozřejmě ve vědě a tedy opravdu v tom, čemu říkáme občanská společnost, existuje k tomu spousta literatury. Zatímco tedy v Rusku taky to není nic nového, když teďka jenom řeknu, je to velký problém, problematické stránky vlastních dějin téměř recipovány nejsou. Možná, že bychom spíš mohli mluvit někdy o zapomínání než o paměti, nebo, což je teda legitimní součást těch studií, nebo vlastně o Entstellung, nebo vlastně o nějaké deformaci vlastních dějin. A i to je samozřejmě v té umělecké literatuře reflektováno. Tak ale nemluvím vlastně o vlastně různých popotahováních a zákazech mluvit třeba o druhé světové válce nějak jinak, než je to v oficiálních učebnicích. A to nemluvím o těch ostatních věcech. 50. léta, problémy s těmi, kteří se vlastně starají o hroby politických vězňů a tak dále a tak dále. Takže to tam bylo také jenom vlastně velmi na okraj v té studii. A stejně jako jsem se musela okrajově dotknout i tématu tedy otcové a děti, nebo tedy otcové a synové v ruské literatuře, což je teda poměrně, ne úplně, ale poměrně časté téma. A tady zase předesílám, Jerofejev je trošinku jiný v tom, že on nabízí vlastně nějaké řešení, je konstruktivní, na rozdíl vlastně od spousty nebo od velké části knih, třeba i v současné literatuře Prilepin a tak dále, kteří už tak úplně konstruktivní v tomto nejsou. Takže přece jenom rozbíjí v mnohem teda ten zaběhaný ruský kánon. Tak, zase velmi obecně, já jsem se snažila provádět opravdu srovnávací analýzu obou knih a zase co mají společné. V obou je vlastně rekonstruována rodinná paměť. Oba dva vlastně to provádějí jiným způsobem. Řekněme tady u Polaka, ten pracuje přísně vlastně s archivními rešeršemi, ale vlastně umí spojit archivní rešerše, vlastní rodiny, domácí archivy, dopisy, fota. Foto je u něho strašně důležité médium, kterým se zabývá i v jiných textech, novinové články té doby a plus vlastně vzpomínky vlastní a vzpomínky tady ostatních členů. A to vlastně dává do takové velice, nebo sestavuje do takové velice zajímavé mozaiky, která rozhodně není chronologická. Není chronologická a stejně jak zpráva o mém otci, tak hodný Stalin se nečtou jednoduše. Vlastně tak kolem poloviny knihy jako zjišťujeme teprve, jako jak se nám vlastně ty sižety nebo ty děje spojují.
Jerofiv, ten, k tomu se možná snad ještě dostanu, ten s tím jako zachází mnohem volněji. Co je ale důležité, tak vlastně privátní dějiny jsou vlastně v obou knihách ukázány jako součást těch velkých oficiálních dějin vlastně. Jo. Tam, jak vlastně se to prolíná a zase oba dva, já tady se nebudu nějak těmi technikami úplně podrobně zabývat, na to není čas ani vlastně možná to nelze tak dobře představit bez těch textů, ale funguje to. To už jsem vlastně naznačila, že tady jak se vypráví syn o otci, co jsem teda tady nenapsala, což je velká chyba, a teď to aspoň řeknu, tak vlastně oba dva ty texty vycházejí z otcovy vraždy, tedy se smrti otce, přičemž tedy u Polaka, ten tedy na smrti svého otce Basta nenese žádnou vinu, on totiž, jednak mu byly teda 3 roky, ale vlastně on jako válečný zločinec si Gerhard Bast si nechal vyrobit falešné doklady a chtěl utéct do Jižní Ameriky. No a nedošel daleko, protože vlastně na Brenneru byl zabit svým převaděčem kvůli pár prostě penězům. Vlastně nebyla to ani hrdinská smrt, ani spravedlivá smrt. No, byla to prostě, řekněme, do jisté míry smrt zbytečná, protože když tak mohl být aspoň odsouzen, ale nebyl. A to je vlastně ta věc, která nějakým způsobem stála u zrodu těch úvah. Trvalo asi 10 let, než opravdu Polak tu knihu byl schopen jako dát dohromady a napsat a než se z toho traumatu sám jako nějak dostal. Takže to je otcovražda. A u Jerofejeva tam to začíná tedy, že skutečně zabil tedy vlastně narrativní subjekt svého otce a on ho zabil teda v uvozovkách tím, že vlastně vstoupil do undergroundu. Jo, byl účastníkem vlastně té akce vlastně vydání Almanachu Metropol a nejenom tedy, že on sám na to doplatil, ale vlastně jeho otec se stal politickou mrtvolou, takže to jsem vlastně neřekla, on byl tlumočníkem u Stalina, Molotova a později byl velmi úspěšným diplomatem v západní Evropě, starý teda Vladimír Jerofejev. No a vlastně ze dne na den teda byl zbaven všech funkcí, zůstala mu trafika v Kremlu, prázdný psací stůl, sovětské noviny a sekretářka, která mu nosila čaj. Takže předtím podobně jako Molotov. No a vlastně tohle, tímhle tím se zase nějak teda zabývá Viktor Jerofejev, já se snad tomu ještě dostanu, ale je tam tady otcovražda. No a v obou případech vlastně ta postava otce, která je centrální a zase je tam s ní různě pracováno, zase je různě, taky se k tomu tady nebudu, tak vlastně má to být naopak. Napřed je dekonstruována a později je rekonstruována, to tedy hlavně potom u Jerofejeva, včetně tedy ideologie, kterou oba otcové reprezentují nebo reprezentovali. Zase v obou případech je to, ten proces probíhá jinak. Já možná jenom krátce řeknu, že vlastně ta postava skutečně se jako objevuje v jednotlivých těch kapitolách, vlastně třeba v náznacích, ve střípcích. U Polaka tam ten proces vlastně té konstrukce toho otce je mnohem takový výraznější, protože opravdu je tam to velmi promyšlené, někde se objeví zmínka o jeho narození, pak je tam zase něco jiného. A potom asi od poloviny knihy vlastně je rekonstruována ta jeho SS kariéra a celá ta kniha, to tam potom někde dál mám, ale vlastně začíná a končí jeho smrti, nebo na místě jeho smrti. Jo. Takže vlastně tam ten otec opravdu z toho vystává a zase se ztrácí. U Jerofejeva tam vlastně se v polovině knihy to trošinku obrací, kdy Jerofejev jakoby naraz opouští to politické, tu politickou dikci a vlastně začíná to pojednávat skutečně jako rodinné drama, jako vlastně spouru syna proti otci a možná i teda proti té sovětské ideologii a vlastně ho jakoby, jak se řekne, reanimuje, oživuje a znovu ho nechává vlastně nějakým způsobem jako nastoupit do toho děje a zabývá se pak trošinku jinými věcmi. Takže to je, no. A co vlastně mají ty knihy naprosto jako společné, to jsou vlastně, to je kompozice jejich postav. Já to, co mám tady dál, tak vlastně otcovražda podle teda Zygmunda Freuda, tím teda myslím ale hlavně jeho spisek o Mojžíšovi a otcovraždě, tak jsou zde naprosto stejným způsobem vlastně koncipovány ty mužské a ženské postavy. Vlastně ten otec, to je taková kultovní postava a důležitou roli tady u Polaka má také dědeček, všechno teda z otcovy strany.
který vlastně, protože otce Polák neznal, takže tam měl toho dědečka starého, říkám starého Basta, což byl tady velmi milovaný a milý dědeček, ale vlastně on v něm později objevil teda, řekněme, ne přímo vraha, ale stejně tak vlastně nacistu, což mu činilo trošinku problém. Dědečkové u Jerofejeva, tam zase byl obviněn, že dědeček kvůli němu zemřel, protože Jerofejev chtěl, aby ho nosil na zádech a dědeček měl nemocné srdce, čili tam on zase říká, zabil jsem otce, takže jsem zabil logicky i dědečka. No a ty ženské postavy, tak tam k té matce já se pak vrátím, ta není v obou případech nějak, ale jsou velmi podobně koncipované, ale není nějak výrazná. Velmi důležité jsou ty výrazy postavy těch babiček z otcovy strany, které vlastně jsou hlavním objektem, řekněme, určité nelibosti až nenávisti těch narrativních subjektů, tedy těch vnuků vlastně. A je to tam úplně stejné, já se k tomu potom ještě vrátím. No, otcovražda toho Asmana tam mám, protože ten vlastně korigoval a znovu vydal Freudův vlastně spis o Mojžíšovi. No ale v obou případech vlastně tady to zabití toho otce, ať už proběhlo jakýmkoliv způsobem a kdokoliv ho provedl, tak vlastně znamená zrod umělce u těch synů. No a v obou případech má tady proces psaní psychoterapeutický efekt. U Polaka to víme vlastně z těch dalších, jenom z těch jiných kontextů a Jerofejev to sám přiznává. Ten si sám přímo teda s Freudovou teorií hraje v tom textu a sám tady se odvolává na to, že je jedním z příkladů starého Freuda. To, co tady mám dál, tak tady trošinku vlastně, jak jsem se zabývala prostorem, tady řekněme tím, možná myslím časoprostorem, ale tady časem a prostorem v obou knihách, tak co se týče možná toho, oboje je tam trošinku jiné. U Polaka ten vlastně rekonstruuje ten obraz vlastně německo-slovinských vztahů v oblasti teda Slovinska, později Rakouska, od druhé poloviny 19. století a končí to tím rokem 3-4 vlastně. A má tam takový ten obecný historický kontext, o tom já už jsem vlastně skoro mluvila, přičemž částečně se věnuje tady i vlastnímu vývoji, tady, kdy vlastně vysvětluje svůj postoj k té otcovské a rodinné ideologii, jak se to změnilo, proč se to změnilo a tak dále. Prostě teď se k tomu nebudu úplně tolik vracet. Samozřejmě není tam to, co má ten Jerofejev, to znamená vlastní umělecký vývoj a ještě vlastní úvahy pak o vlastních dětech, o vlastní rodině a tak dále. Co je tady trošinku rozdílné potom, co se týče i toho prostoru, tak Polak jde vlastně po stopách otce. Čili ono to opravdu všechno začíná a končí na tom Brenneru, v tom Olangu. No ale vlastně jde to přes to Slovinsko, Rakousko, přes Slovensko, kde teda taky pátrá po těch masových hrobech a kontaktuje se s rodinami obětí vlastně někde na Kavkaz, až kde teda otec taky řádil a tam k tomu teda nenalezl žádné doklady, takže na Kavkaze přímo nebyl. No takže vlastně ten prostor je velmi, velmi široký. Co na tom PowerPointu nemám, ale uvědomuji si, že pro nás je to asi důležitější než pro historiky, velkou roli tady hrají i vnitřní prostory. A to jsou vlastně konkrétní domy s konkrétními i zařízeními, které jaksi cosi odráží jakýsi určitý sociální status, ale zároveň vlastně ten dům, třeba ten Amstetten, kde vlastně později žili tího prarodiče, tak ten vlastně měl třeba vlastně před bombardováním nebo vedle vybombardované domy. Jo, určitý vlastně hraje tam roli i vlastně ten dům jako jakási, jako nějaký únik od něčeho a to nebezpečí vlastně, která na něj číhá zvenku, čili pořád to vnější a vnitřní se tady nějakým způsobem opakuje. Vlastně Jerofejeva je ten prostor, to tady myslím už dál ani nemám, tak to řeknu, je úplně jiný, to je vlastně hlavně Rusko. Rusko samo o sobě a není důležité co, máme tam teda Moskvu samozřejmě a pokud tak máme nějaké dáči u Moskvy, jo, někdy je tam Soči, jo, ale prostě není tam důležitý, což my, kdo děláme ruskou literaturu, to víme, že není až tak není důležitá ta toponymie, topografie, důležité je fakt to Rusko jako takové. To je pro koncepci Jerofejevy knihy taky strašně důležité, protože pro něho i ten Stalin je jako cosi, co to celé Rusko zaujímá, není potřeba to tam nějak dál dělit. Co je možná, vnitřní prostory pochopitelně u něho také hrají roli, ale menší. Přičemž tady bych trošinku řekla, že kremelské paláce, ano, ty tam prostě nějakým způsobem jsou taky zohledněny. Co se týče teda vlastně ještě času, prostor, to jsem teď zapomněla, strašně důležité, západní Evropa a to vlastně na dvakrát.
napřed západní Evropa, kterou vlastně poznal jeho otec během druhé světové války. K tomu bych se pak vrátila zvlášť. To je vlastně takový jako prolog. A později západní Evropa, kterou vlastně projíždí malý Jerofejev s otcem diplomatem, nejvíce je tam věnováno Paříži, ale chvilenku je tam taky třeba Afrika, to Vídeň, ale Paříž to je takové jako takové centrální místo. Takže vlastně taky nejenom teda, pardon, Rusko, ale samozřejmě i teda západní Evropa ve vztahu teda k tématu knihy. No a ten čas ten nejde tak daleko, to je vlastně od revoluce kolem revoluce do roku 90, ne, do roku teda 80 něco a epilog je po roce 90, to tam ještě někde budu dál mít. Takže to je trošinku, a zase teď se nebudu věnovat dále tomu přesně, jak je ten časoprostor stavěn, ale takhle vypadá. Co je ještě poměrně důležité, tak vlastně tematika obětí a pachatelů, protože oba dva to tam mají, vlastně v obou knihách to tam zaznívá poměrně výrazně, to znamená z oběti se může stát pachatel a z pachatele se může stát oběť. Oba dva s tím zacházejí trošinku jinak. Já říkám takový dürrenmattovský vlastně moment, kdy v tom Německu můžete ta místa ještě prohodit, ale v tom Rusku je to docela problém a nakonec Jerofejev považuje za pachatele úplně všechny. To tady mám, nacistické dědictví lze překonat vlastně, lze se od něho distancovat, ale podle Jerofejeva od toho stalinismu se vlastně distancovat nelze a všichni jsou vinni. Nechci tady citovat slavný Formanův film Hoří má panenko, všichni jsou vinni, všichni koupili los. Když vlastně nebo ten obraz svých předků, kteří oba dva nějakým způsobem konstruují, tak ten je ale objektivní, protože oba dva vlastně ukazují své rodiče, prarodiče i v těch kladných stránkách a vlastně jako i docela milující rodiče, prarodiče. Tak, no a to jsem si já už trošinku výborně, čili tak, jak vypráví Jerofejev v historii, on na rozdíl od Polaka téměř výlučně na základě vzpomínek a tradovaných vyprávění, tam asi nejzaší historka je to, jak babička údajně potkala v Petrohradě v Gostinném dvoře cara, který kupoval knoflíky, to je tam takový má docela zvláštní funkci. No, tak už jsem předeslala, vinen je zde celý systém, nebylo a není z něj úniku a vlastně to je, myslím si, že téměř osamocen tady s tímto názorem, říká, že celé Rusko je Stalin, on je Stalin, jeho otec je Stalin, byl jsem jako malý Stalin, od vlastně Stalina až do dnešních časů, proto vlastně jedná se i o poststalinské období v tomto případě. A možná i z tohoto důvodu vlastně ta počáteční vážná dikce té knihy je asi od poloviny proměněna ve hru. Jo, tady možná ten Dürrenmatt, jakoby prostě úplně každý je v této hře vinen. Přičemž on svého otce potom od určitého okamžiku poměrně vehementně omlouvá, k tomu já se ale pak také ještě dostanu s tou slušností. Jo, a stalinské dědictví podle něj nelze překonat, proto mě překvapila, myslím, že dokonce na tuto knihu kritika velmi takového váženého a skvělého slavisty švýcarského Ulricha Schmida, který vlastně někde psal, že vlastně jako Jerofejev schvaluje Stalina. Mě to jako překvapilo, ale nechtěla jsem mu kvůli tomu psát. Jako nevím, jestli se dá ta kniha, možná, že má ještě další apokalypsu ruskou, jestli možná ho nesvedlo k tomu to Schmida vlastně, že Jerofejev jako bez obalu říká, jo, teď Rusové si toho svého dobrého Stalina zaslouží vlastně, jo. Nevím, jako. Každopádně jsou i takové názory třeba na Jerofejeva. No a oba dva tedy vlastně narrativizují ty dějiny, mají v tom rozdílné postupy, ale teď se tomu nebudu věnovat. Možná jenom, protože to už se mě tady na tento slide asi, nebo na tento PowerPoint nikam moc nepodaří dostat, tak vlastně z těch shodných pasáží, co mě naprosto fascinovalo, jsou třeba, je třeba to, jak si oba chlapci hráli vlastně na vojáčky, na válku, jako malí. U Poláka to bylo, když zase přišel v Amštetnu teda k těm svým prarodičům, oni mu z půdy někde přinesli vlastně celou válku, nebo teda válku, prostě různé ty vojáčky a prostě on je tam různě masakroval a hrozně se mu to líbilo. Stejně jako Polák přiznává, že taková ta, jakási driáč, já bych to řekla, prostě taková ta, to, co dneska už jako neplatí, takový ten určitý, teď to řeknu já, teda mačismus do jisté míry, takový ten mužský nějaký, jo, to, co dneska už nesmíme vlastně říkat, je zakázáno a tak dál, byť i to třeba říkají sami ženy, tak
to vlastně on přetavuje na tu úroveň vlastně toho nadšení válkou, boje a tak dále, zbraně, střílení, láska ke střílením zbraním. A Jerofej vlastně stejně tak vlastně masakroval zase nějakého třídního nepřítele v Paříži, když měl podobnou hru vlastně určité příležitosti vlastně vytaženou a mohl si tam ty vojáčky skládat, tak to je vlastně, překvapilo mě, jak vlastně podobně oba dva ty totalitní systémy pracují s dětmi a s tím, jak formují vlastně jejich vztah k čemusi. No, u Jerofejeva je to samozřejmě dvojité rodinné trauma, nejenom teda, že tatínek, to, myslím si, že to, že byl tatínek vlastně stalinista, to jako trauma nebylo samozřejmě. Trauma bylo vlastně to, že syn ho zradil a vlastně dal se na jinou vlastně někam jinam, ale i no, to teď už dál do toho nebudu zabíhat. Velice pěkně Jerofejev ukazuje vlastně vztah rodičů a zároveň Rusů obecně k západní kultuře. On ukazuje, že vlastně oni akceptují západní životní styl, ale nikoli ty západní hodnoty. Jo, to tam je jasně řečeno vlastně a jedna z zajímavějších scén je srovnání vlastně takových na příkladu toho, jak vlastně soutěžili na jejich stole, soutěžila ruská a francouzská jídla, vlastně, a je to tam vyloženě jako prostě útok, já nevím, nějakých těch ruských bifteků a na druhé straně bageta, končí to Borodinem prostě, jo, že teda nakonec nějakým způsobem se dohodli. A takových scén je opravdu v té knize spousta, ale každopádně, a to tam myslím říká i otevřeně, prostě to, co ten Západ jako takové prezentuje, to ty rodiče jako naprosto nějak neoslovilo. Jo. Takže a to si myslím, že je velmi cenné a důležité si uvědomit. No, to, že vlastně kriticky, už jsem taky naznačila, odkrývá teda mechanismy toho totalitního ruského systému. A to, co jsem také vlastně pohyb, to už jsem všechno řekla, už můžu jít dál. Tak, velice důležité jsou vlastně tady ty kompoziční postupy při jaksi konstrukci těch postav. Tady já už to mám v té analýze srovnávací. V obou případech je tady vlastně otec jednak jako představitel teda toho systému totalitního versus dobrý a obětavý rodič. Oba dva jsou tam vykresleni jako milovníci sportu. Jerofejev hraje tenis a Gerhard Bass byl lyžařem, tak tam, kde vlastně v Alpách. Oba dva byli vlastně popisováni jako fyzicky hezcí a přitažliví muži, jo, opravdu upravení. Oba dva naprosto oddaní systému, stejně jako Gerhard Bass, to všem tento má takové úrovni opravdu spíš toho, jakoby té výkonné moci, zatímco třeba právě taková ta ideová oddanost systému je třeba na postavě jeho bratra, což byl vlastně nacista intelektuál. Jo. Tady toto je výkonný úředník stalinského režimu s velmi, velmi pozitivním vztahem ke Stalinovi, kdy například řekl, nedovedu si představit, že by soudruh Stalin schvaloval masové vraždění, to prostě nejde dohromady s jeho zevnějškem. No, takže vlastně tyhle věci jsou zde velmi, velmi podobné, stejně tak tedy u Jerofejeva víra ve vyvolenost sovětského lidu, stejně jako u Bastových víra v to, že vlastně Němci jsou nadřazeným kulturním národem a běda, jestli tam právě došlo k roztržce, když teda chtěli do Polska, dokonce do Prahy Martin Polak, tak to řekli v žádném případě, ať jde do Německa a jenom ať si nevezme Polku třeba a tak dále. Ono tady je něco podobného vlastně. Co mě zase naprosto překvapilo, tak tedy jako takzvaná slušnost, jako omluva příslušnosti k zločineckému režimu, jak vlastně u Bastů tatínek byl slušný, vždycky dělal jenom to, co se má dělat v rámci jednoho režimu. Totéž ovšem říkali Jerofejevovi. Tatínek je naprosto, on sám to říká, byl to prlíčný člověk, prlíčnou, ať je to prostě super člověk, ale co je na tom vlastně, pro mě asi nejpozoruhodnější. Tak když Polak vlastně vyhledal v tom Olangu, tedy ne už toho vraha svého otce, ale jeho sestru, a chtěl si jí prostě, jo, chtěl si jí dělat rozhovor a proč jako, tak jediné, co ona mu řekla, můj bratr byl vždycky slušný člověk a nikomu nic zlého neudělal. On teda zavraždil člověka přitom. Byť i to byl nacista, ale on ho nezavraždil kvůli tomu přesvědčení, ale kvůli penězům. Takže to je věc, jako, která je velmi zajímavá minimálně. No, ten komplikovaný vztah mezi otcem a synem, který u Poláka už nelze ničím napravit, krom toho, že tady vlastně ten obraz otce pro něho byl nedosažitelný a prostě takový jako přitahoval ho nějakým způsobem, tak u Jerofejeva později vlastně získal obecně platné dimenze v podstatě a někde píše, že vlastně to též jakoby, nebo to též se vlastně mohlo stát od Japonska po Ameriku a že mu šlo hlavně o to, aby otec uznal jeho tvorbu, což se mu teda nějakým způsobem povedlo. Navíc za 10 let přišel vlastně převrat a panu Jerofejevi to vyhovovalo tady toto, že má vlastně ze syna disidenta. No, pachatel, oběť, to už jsem řekla, hraje si.
No a vlastně osvobození se od strachu, od strachu z toho otce u Jerofejeva přišlo právě v okamžiku teda toho, kdy ho vlastně sestřelil politicky. Byl to pro něj impuls k tvůrčí svobodě, řekl si fajn, teď to má nějaký smysl. Kniha vlastně končí tím, kdy dopisuje ruskou krasavici, což byl nějakou dobu bestseller v 90. letech. No a otec tu svou politickou vraždu přežije, se synem se smíří, což je na rozdíl teda u Polaka. A k tomu je taky velice pěkná, pěkný takový obraz, že se to vlastně rovná jako pes zabije pánička, ohlodá mu kosti vlastně, metra kosti, maso z kostí. No a potom nějak v nějaký okamžik vyzvrátí všechny tady ty vnitřnosti, tu kostru oplácá masem a jde na procházku a spokojeně vrtí ocáskem. Takhle on to nějak vlastně jakoby srovnává ten svůj postup tím, jak vlastně toho otce zabíjí a znovu reanimuje. Úplně stejně jsou vlastně popsány ty ženské postavy. Je to vlastně téměř jakoby opravdu podle Freuda, ať si myslím, že teda úplně, že je to spíš náhoda. Ty matky vlastně jakoby se k ničemu nevyjadřují, říkají, že politika je pro muže, vyhýbají se politickým tématům vlastně. Jsou to jako velmi pěkné, přitažlivé ženy. V obou případech je to zajímavé. No a nejhorší, jak už jsem říkala, jsou ty babičky. Jo, to jsou nositelky rodinné paměti, mají silný ideologický vliv, opracovávají jak ty své manžele, tak hlavně teda ty vnuky. A v obou případech ti vnuci mají velmi negativní vztah, přičemž u Polaka je to jednoznačně politické, kdežto u Jerofejeva to má estetické důvody. On vlastně to popisuje, že politiku teda dělali jeho rodiče, to je chiastické, ale ta babička, on ji popisuje vlastně, jakoby řekněme, opravdu esteticky, což je Jerofejeva specialita, jako odporně prostě popisuje tam no, jako její nejrůznější tělo a tak, jo, prostě. A kdežto, a oba dva vlastně nějakým způsobem od těch babiček se distancují, Polak, který vlastně přetrhl jakékoliv kontakty a což si zase vyčítal, nestihl vlastně jít na smrtelné postely. No, co tady mám dál? No, co je velice důležité tady líčení druhé světové války, nikoli tady samozřejmě u Polaka, ale u Jerofejeva, protože to je naprosto jiná světová válka, než jakou známe z ruské literatury. Jerofejev starší byl rudoarmějcem, ovšem naprostým nehrdinou a je to tady tak líčeno. Vlastně už velmi potom brzy se dostal taky do těch tlumočnických služeb, takže, ale kamkoliv vlastně žádného boje se neúčastnil. Poprvé skočil s parákem, skočil do stromu, zlomil si nohu, takže vlastně oni málem přišel, takže ležel ve špitále. Pak už ho vlastně, pak se dostal do nějakých takových těch diplomatů, nebo nějakých prostě tlumočnických služeb a vždycky ho někam posílali po celé Evropě a on všude přijel pozdě. Tam, kde ostatní zahynuli, někde prostě loď vybuchla, ještě se utopila a já nevím, tak prostě on všechno zaspal, všechno přežil, měl velké štěstí, ale vlastně naprosto nebojoval. A celá ta jeho anabáze po západní Evropě, přibyl v západní Evropě, se rovná, on tomu sám říká římské prázdniny a tatínek byl Odysseus nebo nějaký ruský bohatýr, který vždycky se teda rozhodl pro správnou cestu, ale jo, vždycky naprosto žádný hrdina. Co je tam velice zajímavé, tak vlastně jakoby obdiv k německé vojenské strategii. To znamená, když se spolu bavili nějací ti rudoarmějci, tak vlastně chválili Hitler je bohem nebes, Hitler to, Tirpitz. Prostě baví se o vojenské německé technice. Takže i toto je vlastně takový, asi bych řekla možná postup ozvláštnění, jak je ta druhá válka líčena. No a je to vlastně ten nástup do toho, což má Polak podobně, napřed vylíčit vlastně ty země očima svých otců a potom vylíčit vztah k těm zemím plus jaksi vlastní působení nebo zkušenosti s nimi. No, velké úvahy, a na to tady opravdu už nemám čas, ani v tom článku nakonec té studii, tedy stalinismus jako základ ruského politického systému, kterému se Jerofejev velmi věnuje a bylo by to kompatibilní zase s jeho jinými knihami, kdy tedy vlastně uvažuje o ruských dějinách, co to je vlastně stalinismus, to, co je asi nejdůležitější vlastně, že tady stalinismus vlastně se zmocňuje lidských duší natolik, že neexistuje žádná volba prostě mezi jako dobrem a zlem, neexistuje pocit viny a někdy taky asi po polovině knihy vlastně má tu metaforu kondenzovaného mléka, které, když údajně to zažil, to zase může být vymyšleno, může to být nějaká tradice nebo prostě nějaká taková tam ten sluch. Někde na prázdninách, když byl, tak se tam byla nějaká nehoda v továrně na kondenzované mléko, to teklo po ulicích, lidé se v něm topili, bořili, ale děkovali Stalinovi, že jim poslal takový dárek. A vlastně to bere, že to je vlastně ono, jo, prostě nelíbí se nám to, prostě svazuje nás to, ale děkujeme, jsme šťastní a Stalin jako mysteriózní přitažlivá síla vlastně, no, to tam opravdu velmi nepokrytě vyjadřuje, byť i třeba toho tatínka trošinku omlouvá, což je zase sympatické. No a je to opravdu jedna z mála knih, která kriticky reflektuje dědictví stalinismu a jeho roli pro dnešní Rusko. Jsou tam jasné paralely mezi fašismem a sovětskou ideologií, rozpolcenost Ruska mezi Východem a Západem, latentní totalitarismus ruské společnosti, ale
nabízí smírčí řešení konfliktu mezi otci a dětmi, což je zase téměř ojedinělé. No a to, co už jsem vlastně naznačila, obě knihy vlastně ukazují otce jako kolečko v soukolí totalitního systému, zodpovědnost dětí nebo společnosti za zločiny otců, přičemž v tom Rusku, jak říkám, je to problematické. Obě knihy vlastně narrativizují historickou rodinou, ale i individuální paměť. Oba vlastně hledají vlastní identitu, jak rodinou, tak uměleckou, a v obou případech teda psaní pomáhá překonávat trauma. Já si myslím, že už jsem mluvila docela dlouho, já už bych tady skončila, moc poděkuju za pozornost a pokud se na cokoliv budete chtít zeptat, spoustu jsem toho neřekla, ale už to nějak nešlo. Děkuju.